11.6. se sešli na cvičišti v Třebešku, kde bude brigáda. Po sezení odpoledne bude se grilovat maso. Zahájili jsme to výcvikem psů. Bude odložení v leže za pochodu, jo? Do kruhu, kam jdete? Kam ty jdeš, Mirko? Pojď. Do kruhu. Utvořte kruh. Bude odložení. No a tady už se to připravuje na odpoledne, kde se bude opíkat. Mají možnost vlastně foukat smrad jenom tam a tady. Tam bude mít už přímo. Tam má volno. Já si říkám, navíc je dospělé. Několikrát to překousnu. Teraz dělám zbytečnou práci. No a tady se o 106 ještě pracuje. Tam se seče tráva, tam na druhé straně taky. Telefon nemám, Pepo, na něj. Co? Telefon nemám. Musím teď. Doma na Míšu kontakt. A teď už si myslel všichni, že už skončili, tak každý si se odpočívá. No, pojďte něco vzít do ruky, otec zase. Už mi to. No ještě prázdný, si maso tady nějaký, no. No až se bude to pít potom ještě, tam že? nějaký umělej dým nebo něco, to vypadá, že jsme něco měli. No a takhle to vypadá už po té brigádě. Dřevo je uklizený, srovnaný všecko, vyskládaný, poskládaný. No a tady už je ten veget. Cože? No, tady se připravuje na grilování. No, To je ono, to je tajemství odhaleno. Tak, a je to vyřešený. Tak, to bylo jenom pro televizu. Tak. Tam jsou někde buchty. Tady už se začíná vydávat. Každý si vezměte, To víte, že si každý nabere. nebojte se, je toho dost. Co máte?
Vidličko. No tak, závodí. Nebo nervy. Pojď sem. Chceš? Vakovský. Pro děcka máš kde? Oni měli doma obědek, já jsem ještě vařila. Tak pojď sem. Šťávenku. Tácky si nechte, bude druhý kolo. Stačí? Teď to otoč, teď bude filmovat. Teď je to dokument. Co Pepa dostane taky? Už to okoštujete, abyste si nepřišla ještě. Nejíst chleba, jíst maso, že? Pepo, pojď. No, Myslíte, že se nám stojí? Ne. A je to měkký, ne? Je to výborné. Se rozpadá. Tam chytili ty boule, toto, jo? no jasný. Je to vynikající. Kečup ještě. Ty něco pro tebe, že? Ještě nepůjdem do hůře, než je budem zpívat. Než ty hvězdy půjdem do hůře, než je budem zpívat. Peťo, tady je červený víno nalý, jo? Potom ty taky víno nalý, jo? Víš, že to pláchne. Jasný, ale... Hanka nevěřila, že to je. Proto má buchtu. Dívejte, jste si nevzal ani kousek moc. Nevyšel chleba, tak to dejde. No nejhorší bylo, než jsme tomu sundali obojek, že Karol? Pak už to bylo dobrý. Co mu chybí? No, vrčel chvíli, vrčel. Pepo, ten co měl náhlídání, jo? Ten to se nepochopil. Ale já jsem mu to říkal, já říkám, vochu, když se brigáda, dej si dvakrát. Říkám, kdo se nedával, ne? Šel se mnou trénovat a házel frajery, no. Plným hřibčem. No. A po úspěšném dni už se to dává všechno na místo. Víš, to musíš si ze schodu, Miro. A s tím